Tereza Petrželková po čtvrté na mistrovství Evropy družstev, ale poprvé vás čeká individuální start, tak jak se na něj těšíte? Tak pro mě to obrovská čest, že mám příležitost konečně reprezentovat individuálně a strašně se těším, je to pro mě změna a posun dopředu. Vnímáte to třeba i jako větší zodpovědnost vůči týmu? Určitě. Určitě je to velká zodpovědnost a budu se snažit naplnit minimálně papírové předpoklady, ale bude samozřejmě chtít ještě vylepšit. Jak se těšíte na tu špičkovou konkurenci? Vy už jste se s Femke byl potkal ve finále halového mistrovství Evropy, tak jak se těšíte na ten další případný souboj, pokud se setkáte v jednom běhu? Ne, tak, my už jsme se potkali víckrát, mám na ní docela štěstí, takže se na ní těším, už mě samo zdraví, takže to je čest. Ale samozřejmě je to pro mě, já to beru tak jako zodpovědně, že už jsem postoupila tak daleko, že už se můžu měřit pomalu tady s tou špičkou, nebo alespoň jim sekundovat. Takže to je pro mě jako posun, že to vnímám v tomhle tom, že dřív jsem byla jenom prostě na okraji té štafety a takhle už jsem zase o krok blíž té špičce, takže si toho jako moc považuji. Jak se těšíte na ten stadion, protože ten je pověstný rychlými časy? No, tak já doufám, že se to potvrdí v praxi. Vás čeká také smíšená štafeta na 4x400 metrů, tam budete bojovat o to, abyste se dostali na mistrovství světa, tak jak vidíte ty šance českého týmu? Ta sestava vypadá docela silně. Sestava vypadá hodně dobře a uvidíme, no, prostě musí nám to sednout, všechno musí proběhnout v pořádku, co se týče předávek a já věřím, že tam vykouzíme jako velmi pěkný čas. Tak se budeme těšit na obě vystoupení. Já taky.